Vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme na to, jak se oblékaly ženy během první republiky a zaměříme se na 30. léta, kdy navážeme na předchozí video o ženské módě 20. let. 30. léta 20. století představují období výrazné proměny ženské módy. Po experimentálním chlapeckém stylu à la garçon se móda vracela k ženskosti, eleganci a důrazu na tvar postavy. Mění se nejen střihy a siluety, ale i způsob oblékání podle denní doby, společenské příležitosti a životního stylu moderní ženy. Rovné střihy a chlapecký vzhled, které dominovaly 20. létům, se ve 30. letech vytrácí. I když se nadále upřednostňuje štíhlá linie, tak ženy přestávají potlačovat svou ženskost. Vlasy se prodlužují, pas se vrací na své přirozené místo a má být útlý. Prsa jsou výrazná a boky oblé. Co se týče šatů, tak ty kopírují postavu a oděv je přiléhavý. Takové sukně se výrazně prodlužují a od boků se rozšiřují. Jejich délka se mění téměř každý rok a řídí se podle denní doby a příležitosti. Nejkratší délku má sportovní oděv, který byl těsně pod kolena. Naproti tomu velká večerní toaleta sahá až na zem, často bez rukávu a s hlubokým výstřihem na zádech. Zde nepřirovnávejme toaletu k záchodu, v módním kontextu to znamená slavnostní nebo společenský oděv. Délka sukně je přesně daná, například městský vycházkový kostým určený do kavárny, restaurace nebo biografu má končit 34 cm nad zemí. Móda 30. let vyžaduje různé typy oděvu podle denní doby a příležitosti. Rozlišuje se dopolední a odpolední oblečení, vycházkový a sportovní oděv a malé a velký večerní oděv. U šatů, zejména společenských a letních, se pod boky objevují vložené nebo plisované díly, které rozšiřují siluetu. Přiléhavý střih si vyžádal nový typ zapínání, začíná se tak používat zip. Základem elegantního šatníku se stává kostým. Jde o univerzální oděv, které si oblíbily ženy, které si nemohly dovolit všechny typy oblečení. Celkově vzhled kostýmu se měnil za pomoci halenek a doplňků. Klopy u ramen kostýmu se v polovině 30. let rozšiřují, což opticky zvýrazňuje štíhlost pasu. Halenky jsou zdobeny mašlemi, volánky a šálami. A kolem roku 1930 se součástí kostýmu stávají i kalhoty. Na konci 20. let a v následujícím desetiletí se dostávají do módy dlouhé společenské šaty. Přední část večerní toalety, která při párovém tanci není vidět, bývá bez ozdob a často sahá až ke krku. Za to zadní část je bohatě zdobená. Výstřih sahá až do pasu, někde odhaluje i partie pod ním, tedy oblast beder nebo horní část hvěždí. Ozdoby zahrnují mašle, květy a další dekorace. Večerní šaty vyžadují doplňky, které umožňují zahalit odhalená záda. Nosí se bolerka, kabátky, přehozy a boa. Toalety doplňují také večerní pláště jako podšívané pelíšky, dlouhé pláště s kožešinovými límci nebo kapucí z kožešiny. Kožešiny se těší velké oblibě již na konci 20. let a ve 30. letech se stávají běžným módním doplňkem. Využívají se u kostýmů, plášťů i šatů. Elegantní móda 30. let vyžaduje doplňky i v parném létě. To znamená, že punčochy, rukavice a klobouk jsou samozřejmostí. Punčochy se připevňují na podvazky k bokovce. V létě si ženy mohou vzít podkolenky, které musí vypadat jako punčochy. Rukavičky jsou běžnou součástí oděvu, které byly v chladnějších dnech kožené, v létě háčkované nebo síťové pletené. Kabelky jsou menší, s jedním nebo dvěma krátkými uchy. Psaníčka bez držadla se nosí volně přitisknutá v podpaží. Psaníčka si teď nepleťte s psaním na nějakém papírku. Psaníčko je malá a elegantní dámská kabelka. Dívky běžně studují na vysoké škole a pracují, což se odráží i v oblečení. Symbolem takové moderní ženy se stává aktovka a oblíbeným doplňkem je živá květina, která se nacházela v účesu nebo na oblečení. Různý typ oblečení vyžaduje odlišné boty. Nejrozšířenější jsou výrobky firmy Baťa, která se prosazuje díky nízkým cenám a promyšlené obchodní strategii.
Firma nabízí široký sortiment jako plátěnky, lakované střevíčky nebo dětské galoše chránící kožené boty za deště. Baťové boty jsou levné, ale nevydrží tolik jako ručně šité. Kdo hledá kvalitní obuv, tak zamíří v Praze ke Šlemrovi v Jungmannově ulici nebo k Poproví na Národní třídě. Co se týče filmu a kultury, tak i ženy, které si nemohou dovolit módní časopisy, chodí do kina a podléhají jeho vlivu. Touží vypadat jako hvězdy na plátně. Díky filmu se do dámského šatníku dostávají kalhoty a rádiovky. Líčení podporuje přirozenost. Místo úzkého obočí se objevuje jemnější tvar a líčení je decentní. Módní centrum Prahy se nachází u Národního divadla kolem ulice na Perštejně. Pokračuje Národní třídou ke Zlatému kříži na spodním okraji Václavského náměstí. V této oblasti se soustředí nejvíce prestižních salonů, krejčovství, modelových domů, modistek a obuvníků. Mezi významné návrháře a modní domy patří Roubíčková, Oldřich Rosenbaum a Hana Podolská. Luxusní kabelky a kufry prodává Josef Nichigal, kožešiny Kindle a klobouky Nehera v Lucerně. Mezi známé návrhářky patří Manka Vítková, Marie Řeháková a Sonja Vošmíková. Ženská móda 30. let představuje návrat k eleganci, důrazu na ženskou siluetu a rozmanitosti oděvu podle příležitosti. Móda se stává prostředkem vyjádření společenského postavení, osobního stylu i moderního životního rytmu. Vliv kultury, filmu a dostupnost nových materiálů formují vzhled ženy první republiky, která je aktivní, vzdělaná a sebevědomá. Pokud vás tohle téma zaujalo, dejte videu like, přihlaste se k odběru a napište do komentářů, co se vám na módě 30. let nejvíce líbí. Děkuji za sledování a mějte se krásně.